Ahoj, je 28. února a toto je 14. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Časem přijde změna. Donedávna jsem pro vystavování faktur používal celkem jednoduchou šablonu v nástroji Google Spreadsheet. Četl jsem ale příspěvek o tom, že nemít na faktuře QR kód pro dnešní platbu je v 21. století vyjádření pohrdání zákazníkem a jeho časem. Upřímně jsem o tom nikdy takhle nepřemýšlel, ale něco na tom bude. Dnes jsem tady vystavil svoji první fakturu v kariéře volnoložce, ale dříve než jsem tak učinil, musel jsem se seznámit se specifikacemi formátu SPID a IBAN, abych mohl upravit svůj oblíbený nástroj pro generování faktur právě se zmíněným QR kódem. Když už jsem se tak vrtal v těch všech tabulkách, upravil jsem si přehled fakturovaných hodin za měsíc, aby se mi výsledek propsal do druhé tabulky s přehledem příjmů a výdajů. Takže mohu mít klid, že tento měsíc jsem uzavřel v zelené a mohu se tak v klidu soustředit na měsíc příští. A pokud byste i vy chtěli mít takové tabulky s přehledem, abyste měli klid, ozvěte se mi a rád vám je ukážu. Nebo časem natočím i video. Ještě jsem dnes potvrdil zakázku s dalším klientem, domluvil pokračování předávání know-how o produktivitě a na oběd se viděl se svojí paní Kolombovou. Zítra jsem celý den u svého prvního klienta, a v nadcházejících dnech pro druhého klienta budu připravovat vývojové prostředí. Taková ajťácká rutina. Také jsem dostal nějaké tipy na audio vybavení, které si budu muset projít, ale můžete se těšit, že až dorazí proplacená faktura, bude snad i lepší zvuk. A to už je pro dnešek všechno. Zůstaňte v bezpečí a ahoj.